Čáslav má přes 10 tisíc obyvatel, patří tedy mezi menší až středně velká města v rámci České republiky. Zhruba 40 nebo 43% obyvatel ve vašem městě žije v rodinných domcích, zbytek v bytových domech. Proč to tady říkám? Protože právě podíl obyvatel v bytových domech je jedním z parametrů, který, dejme tomu, ovlivňuje některé možnosti použití některých nástrojů v odpadovém hospodářství, například motivací obyvatel a podobně. Systém města máte stanovený obecně závaznou vyhláškou z roku 2016 a zpoplatnění obyvatel je nastaveno místním poplatkem podle druhé obecně závazné vyhlášky, která byla znovu přijata v roce 2019. Na území města je provozována jedna z největších skládek ve Středočeském kraji. Je to skládka jak pro ostatní, tak nebezpečné odpady. Kromě toho v areálu skládky, která patří firmě AVCZ odpadové hospodářství, jsou provozována i další zařízení, jako je kompostárna, dotřiďovací linka, sběrný dvůr, který využívá město a další zařízení. Na území města se dále nacházejí některé výkupny a také sběrný dvůr povolený, který je provozován firmou Recycling kovové odpady. Hlavním dodavatelem služeb pro město, nejenom pro odpadové hospodářství, ale i pro další druhy veřejných služeb, je firma AVCZ odpadové hospodářství. Smlouva s touto firmou je od roku 2004 a je upravována každoročně dodatky. Dostaneme se ještě k tomu. Město rovněž spoluvlastní dlouhodobě firmu MVE plus SRO, kterou spoluvlastní s Kutnou Horou na Půlku. Nicméně město Čáslav nevyužívá žádné služby z této firmy a nějakým způsobem participuje na vedení a kontrole činnosti firmy. Město samotné nevlastní žádnou infrastrukturu pro nakládání s odpady. Nepatří vám tedy ani sběrná síť, ani sběrné dvory, nemáte žádná sběrná místa, nemáte žádné jiné zařízení. Co se týče produkce odpadu, tak na tom Čáslav není až tak špatně ve srovnání s ostatními podobně velkými městy v rámci republiky, ale i v rámci Středočeského kraje. Produkujete asi 3,8 tisíc tun odpadu ročně. Jak vidíte i z toho grafu, tak většina těch odpadů jsou odpady komunální. Tyto odpady pocházejí jak z domácností jednotlivých občanů, tak samozřejmě z provozu města a z provozu firem, které na území vašeho města působí. Když se podíváte, tak největší složkou komunálních odpadů nebo vůbec odpadu produkovaných městem je směsný komunální odpad. Tvoří skoro 60% všech odpadů, které se ve městě vyskytují. Poměrně vysoká je produkce biologicky rozložitelného odpadu, využitelné složky, to, co třídíte do barevných popelnic, nebo případně do toho pouličního sběru, o kterém tady budu za chvilku taky mluvit, tak je poměrně nízká, je to kolem 10% produkce. Když se podíváte na tu tabulku, tak tam vidíte vlastně měrné produkce v kilogramech na obyvatel, abyste si každý dokázal představit, kolik každý průměrný občan v Čáslavi vyhodí odpadků za rok. Zase, když vidíte, tak největší podíl, jak už jsem říkala, tvoří směsný komunální odpad. Co se týče nakládání s tím odpadem, většina odpadů z Čáslavy se bohužel skládkuje, je to více než 65, skoro 660% veškerých odpadů, které se tady vyprodukují, končí na skládce tady na vašem území. Jenom 34% se využívá a recykluje. Za chvilkou se dozvíme, jestli je to dostatečné či nikoliv. Já jsem tady jenom vytáhla z té analýzy pár takových zajímavých údajů, protože se jimi budeme i zabývat potom v těch návrzích opatření. Výkon tříděného sběru využitelných složek komunálních odpadů, to znamená papír, plast, sklo, kovy, nápojový karton, tak jak to třídíte doma a jak to znáte, je dlouhodobě v Čáslavi poměrně nízký. Podívejte se na tu tabulku, tam vidíte srovnání s velikostní skupinou měst v rámci republiky, jak se na tom stojíte v rámci Středočeského kraje a jak se na tom stojíte v rámci České republiky. Když se podíváme, tak Čáslav má minimálně 10 kilo rezervu na každého obyvatele, kolik by mohla ještě navíc vytřídit z toho směsného odpadu, tak aby nekončil na skládce. V Čáslavi je instalováno 62 stanovišť na tříděný sběr. To jsou ty hnízda s barevnými popelnicemi.
Většinou jsou stejnoměrně vybavená, asi 14 dní, nemá všechny ty popelnice na všechny komodity, to bude potřeba potom řešit i v těch opatřeních. Co se týče sběru z ulice, to je velké specifikum, se kterým jsem se nesetkala v žádném jiném městě, kdy v Čáslavi se, myslím, že již historicky sbírá 4x ročně papír, plast, sklo, samozřejmě pak objemný odpad kovy a nebezpečné odpady sběrem z ulice, takže občané mají možnost v daný termín odložit odpad před dům a firma AV jej potom sebere a odveze do svého centra v areálu skládky. Nicméně, když jsme ten sběr vyhodnotili, tak co se týče množství sebraných odpadů a nákladů k tomu vynaložených, tak co se týče přínosu do produkce těch využitelných složek, tak ten je zanedbatelný. Celkové množství sbíraných odpadů těch využitelných se pohybuje kolem 1 až 4% podle komodit. Zbytek se skutečně sbírá přes ty barevné nádoby na třídění. Takže z hlediska nějaké pohodlnosti pro obyvatele nemá tento systém sběru téměř žádný význam. Samozřejmě je to potom o objemných odpadech, ale to je trošku jiná komodita, o tom se potom budeme bavit. Hustota sběrné sítě, to je ukazatel, který se používá v rámci republiky k porovnání toho, jak jsou města a obce vybavená pro tříděný sběr využitelných složek komunálních odpadů. Počítá se to jako průměrný počet obyvatel na jedno sběrné místo, na kterým je umístěn kontejner na papír, na plasty a na sklo. Takže Čáslav má průměrně 162 obyvatel, když se podíváte, tak Středočeský kraj má průměr 110 obyvatel, Česká republika 120 a ta velikostní skupina podobných měst, jako je Čáslav 115. Sběrná síť v Čáslavě je tedy nedostatečně vybavená, není dostatečně hustá a není v dobré donáškové vzdálenosti pro obyvatele. Když bych se vás zeptala, co je hlavním kritériem pro to, aby lidé třídili odpad, tak si asi všichni sami odpovíte, že je to to, aby měli blízko popelnice na třídění, jinak to tam prostě nosit nebudou. A je celkem jedno, jestli uděláte to hnízdo z 20 kontejnerů, protože vždycky ho budou návštěvovat jenom lidi z určité donáškové vzdálenosti, kdy jsou ochotní to místo navštívit. To znamená, v Čáslavě potřeba posílit tu sběrnou síť zřízením několika poměrně hodně míst, nových míst na tříděný odpad. My tam potom v těch variantách zvažujeme i různé další systémy sběru, třeba pro rodinné domky, ale o tom se pak můžeme bavit. Čáslav nemá potom evidovaný sběr těchto využitelných složek ve sběrném dvoře. Vztahy se sběrným dvorem jsou vůbec tak na hraně, za chvilku se k ním dohodneme. Nemáte zapojené výkupny odpadů do systému města, což je možné podle zákona a prováděcích vyhlášek, čímž se dostane do využití komunálních odpadů samozřejmě více odpadů a pro Čáslav to neznamená žádné provozní náklady. Vaše školy sbírají také tříděné odpady, papír, kovy. Tyto kovy je také možné zahrnout do systému města. Je to poměrně jednoduchý proces, budeme na tom pracovat. Tak. Jak jsem už říkala, nejvýznamnější složkou je směsný komunální odpad. Ten je sbírán do nádob ve vlastnictví občanů a majitelů objektů. Město bohužel v současné době nemá úplně přesný přehled o tom, kolik je vlastně nádob na směsný komunální odpad po městě, jaký je jejich objem a jak často se od kterých objektů ty odpady odvážejí. Směsný komunální odpad, jak už jsem říkala, je odstraňován výhradně skládkováním na skládce ve městě Čáslav. Když se podíváte, co se týče té produkce, tam je srovnání v kilogramech na obyvatel, tak vidíte, že město nijak zásadně nevybočuje, co se týče produkce směsných komunálních odpadů na obyvatele. Takže v tom ta produkce je poměrně nízká, nebo respektive průměrná, takže tam si myslím, že to je celkem v pořádku. Nicméně ten systém nemá žádná omezení a jak vám za chvilku ukážu, plynou z toho velké náklady s tím spojené. Co se týče bioodpadů, tak tady je poměrně vysoká produkce bioodpadů, 87 kg na obyvatele ročně vám to vychází. Nicméně my v době, kdy se dělala ta analýza, tak nemáme k dispozici čísla, kolik z toho bylo z nádob, hnědých nádob od občanů, kteří jsou u rodinných domků, kolik z toho je z veřejné zeleně a kolik z toho je ze sběrného dvora.
tyto čísla zjišťujeme a samozřejmě je potřeba, aby je město do budoucna vědělo a mělo o nich přehled, protože s tím souvisí samozřejmě náklady. Oddělený sběr bioodpadu probíhá v období duben až listopad u rodinných domků. Celoročně neoficiálně se dají bioodpady, myslím, že do 20 kg na obyvatele, odložit ve sběrném dvoře, který vlastní a provozuje firma AV. Město ovšem oficiálně nezajišťuje sběr bioodpadu v zimním období. Jenom upozorňuji, že od roku 2019 je to zákonná povinnost pro všechny obce v celé České republice. Sebraný odpad je odvážen na skládku AV, kde je provozována kompostárna a je tedy velmi pravděpodobné, že se veškerý odpad kompostuje. Co je zajímavé nebo nezajímavé spíše, město nerozvíjí žádné aktivity na podporu předcházení vzniku bioodpadu. Asi jste určitě mnozí z vás slyšeli, že řada měst a obcí i s podporou třeba operačního programu Životní prostředí nakupuje a zapůjčuje občanům domácí kompostéry, učí lidi kompostovat doma na svých zahradách tak, aby bioodpad nevznikal a aby se nedostával do městského systému. Tak, dostáváme se k penězům. I odpady stojí peníze a nemálo peněz. Když se podíváte, tak Čáslav stojí odpady kolem 11 milionů ročně. A 57% nákladů přitom tvoří náklady na směsný komunální odpad, 33% náklady na tříděný sběr. Ty ostatní položky jsou samozřejmě nižší. Když se podíváme, tak průměrný náklad na obyvatele se pohybuje přes 1000 korun, nějakých 1000 skoro 90 korun na obyvatele. Ve srovnání s Českou republikou i s těmi ostatními skupinami to není nijak nadprůměrný náklad, pohybujete se v průměru. Musím říct, že čísla máte dobrá i ve srovnání s Středočeským krajem, kde služby v odpadovém hospodářství pro obce patří vůbec k nejdražším v celé republice. Čáslavi se je podařilo poměrně dlouhou dobu udržet na nějakých průměrných hodnotách. Když se podíváme na příjmy, tam je to trošku slabší. A v loňském roce vám vypadl příjem z poplatku pro obyvatele, protože jste se dohodli na nespoplatnění obyvatel. Od letošního roku už je zase poplatek zaveden. Nicméně příjmy se v běžném období pohybují kolem 6 milionů. Takže když se podíváme na celkovou bilanci, tak vidíme, že rozdíl v běžném období se pohybuje kolem 5 milionů a to je to, co doplácí město ze svojí pokladny na odpadové hospodářství. Já jsem říkala, že se dotknu nákladu na směsný komunální odpad. Ty jsou skutečně výjimečně vysoké. I když máte průměrnou produkci, tak máte poměrně drahou službu jako takovou. Takže když se podíváte, tak v Čáslavi to vychází nějakých 624 korun na obyvatele, kdežto v těch ostatních skupinách je to asi o stovku nižší. A to i v rámci Středočeského kraje. Je to na pováženou, protože vy tady máte skládku přímo na území města, to znamená, firma neodváží nikam odpad, nemá žádné přepravní náklady. Kromě toho město, protože má na svém území skládku, není plátcem nebo není poplatníkem skládkovacího poplatku ze zákona. To znamená, že tu pětistovku, které platí všechny ostatní obce a města, které nemají na svém území skládku, tak Čáslav neplatí. Je tedy s podivem, proč máte tak vysokou cenu za směsný komunální odpad. V té smlouvě, kterou jsem zmiňovala s AV, je nastavena paušální cena v korunách na obyvatele. Je to poměrně raritní, protože většina měst a obcí přistoupila v posledních letech k platbám za tunu nebo kombinaci tuna, kilometr a tak dále a tak dále. Nicméně Čáslav neví v podstatě, z čeho se ten paušál skládá a nemá na ním jaksi kontrolu. Takže i to se budeme snažit nějakým způsobem napravit i při jednání, která tady zmiňoval pan starosta. Čáslav má rovněž nepřiměřeně vysoké náklady na tříděný sběr. A když se podíváte, to je průměrná cena, kolik vás vyjde jedna tuna tříděného sběru. To znamená, kdybych vzala náklady na papír, plasty, sklo, na kovy ne, protože tam skoro žádný kovy nezbíráte, a proti tomu postavila všechny sebrané tuny, tak dostanu náklad na jednu tunu, na průměrnou tunu tříděného sběru. Když se podíváte,
Toto jsou čísla za rok 2019 i pro Středočeský kraj, Českou republiku, velikostní skupinu, tak Čáslavě s těmi cenami někde úplně jinde. Je to opět podivné, protože AV má tady na území skládky nebo v areálu skládky dotřiďovací linku, kam se většina těch vytříděných odpadů od vás vozí. Tudíž by ty náklady neměly být tak zásadní. A další věc je, že AV je obrovská firma, která obchoduje vytříděný odpad v rámci republiky, takže má samozřejmě lepší obchodní podmínky, než má řada menších firem. Zase je to důvod k jednání s firmou, aby se ty ceny nějakým způsobem vysvětlili nebo případně vylepšili. Opět ve smlouvě jsou ty ceny poměrně nešťastně nastavené, jsou jako paušál za jeden výsyp nádoby, a to bez ohledu na to, jestli ta nádoba je plná nebo prázdná, jestli se papír dá prodat nebo za plasty platíte a podobně. Nejsou tam zohledněny ani ceny druhotných surovin. Tak, když to shrnu, ať vás tady dlouho nezdržuju, systém, který máte ve městě, je v celku dobře nastavený a je funkční a plní zákonné požadavky až na nějaké nedostatky, které jsem tam zmiňovala. Nicméně já jsem tady vypíchla to, co bude potřeba řešit. Nízká úroveň třídění využitelných složek, takže nedostatečná dostupnost sběrné sítě, o tom jsme mluvili, nadbytečný sběr z ulice, město nemá zapojené výkupny sběrny, dokonce nemá smlouvy se sběrnými dvory. Vy sice využíváte sběrný dvůr AV, ale tato skutečnost není ošetřena dostatečně smluvně, takže je to spíš tak nějak jako v rámci nějakých dohod. A město neinformuje dostatečně svoje obyvatele o systému třídění a systému odpadového hospodářství. Jak už tady bylo zmíněno, když si zadám informování obyvatel v Čáslavi, tak mi vyjedou většinou témata skládka versus město, ale to není téma, které by zajímá lidi. Lidi zajímá, jestli ten systém je pro ně pohodlný a co vlastně město pro ně dělá, aby ten systém byl nějakým způsobem nastavený. Je potřeba doplnit systém sběru odpadů. Co se týče recyklace, tak jsem vám říkala, že tím, že se tady málo třídí a málo recykluje, tak město nesplní a neplní v současné době zákonné požadavky na míru využití komunálních odpadů. Město taktéž nemá vlastní základní infrastrukturu, to už jsem tady říkala. Objemné odpady, které občané odevzdávají na sběrném dvoře AV nebo se sbírají v rámci toho sběru z ulice, tak se zřejmě nedotřiďují a všechny se skládkují. Byť v praxi se dá zhruba čtvrtina až třetina těch odpadů vytřídit a dá se využít surovinově. Nebezpečné odpady se sbírají sběrem z ulice, což je tedy na hraně zákona, protože pro sběr nebezpečných odpadů samozřejmě platí určitá pravidla, která je potřeba dodržet. Město nevyvíjí žádné aktivity na předcházení vzniku odpadu. Sice tady sbíráte textil, ale neděláte v podstatě nic jiného. Přitom předcházení vzniku odpadu je jedním ze základních cílů i nového zákona o odpadech a město chce, nechce se bude muset těmto aktivitám věnovat nebo je minimálně podporovat. Ať už to jsou domácí komposty, ať už to jsou dílny, opravny, reuse centrum, třeba zřízené městem a tak dále a tak dále. Město také nemá vyřešeny živnostenské odpady. Vaši živnostníci by teoreticky měli mít smlouvu s odpadovou firmou na řešení odpadového hospodářství. Nicméně v praxi, co vím, tak drtivá většina podnikatelů, živnostníků i menších firem zneužívá systému města a neplatí za něj. Takže i to by si město mělo do budoucna nějakým způsobem vyřešit. Co se týče organizace odpadového hospodářství, je nutná úprava vyhlášky i v souvislosti s novým zákonem o odpadech. Smlouva s dodavatelem služeb je zastaralá. Jsou tam některé věci, které je potřeba skutečně aktualizovat, pokud teda u té smlouvy chcete zůstat. Chybí tam kontrolní mechanismy, jsou tam nevhodně použité paušální ceny, nejsou tam jasně stanovené povinnosti smluvních stran. A jak jsem už říkala, některá plnění probíhají bez smlouvy. Z mého pohledu je město poměrně hodně závislé na jednom dodavateli služeb, což asi není úplně to pravé ořechové vzhledem k tomu, že ty služby se budou nějakým způsobem vyvíjet a vyvíjet se bude také odpadové hospodářství. Město platí vysokou dotaci na provoz odpadového hospodářství, to znamená poplatek, který máte nastaven pro občany, neumožňuje městu zaplatit většinu nákladů, které jsou spojeny s odpady.
Spoluvlastnictví, tam mi vypadlo písmeno, se omlouvám. Je potřeba dořešit spoluvlastnictví odpadové firmy, buď ji začnete nějakým způsobem využívat, nebo ji prodejte, protože vám nic nepřináší. Ale to si myslím, že není úplně důležité, není na pořadu dne, protože je to i o jednání s Kutnou Horou a o tom, jak si to celé nastavíte. Co nás čeká, co nás nemine? Asi většina z vás ví, že v současné době je v Senátu návrh nového zákona o odpadech, zákona o obalech, zákona o výrobcích s ukončenou životností a také je tam změnový zákon, který nastaví nové způsoby zpoplatňování obyvatel za odpadové hospodářství. Tyto zákony by velmi teoreticky měly platit od roku 2021. Uvidíme, jak se podaří vyjednat Senátu se sněmovnou nějaké ústupky, ale nicméně počítejte s tím, že ty cíle, které tam jsou nastavené v současné době, tak ty budou platné, protože zákon implementuje evropské směrnice oběhového hospodářství, ke kterým se zavázala Česká republika. Takže počítejte s tím, že v zákoně bude nová povinnost pro obce zajistit podíl vytříděných komunálních odpadů určených k recyklaci. A tam vidíte ta procenta 60% v roce 2025, 65% v roce 2030 a tak dále. Čáslav dneska třídí 34%, máme rok 2020, konec roku 2020, tak vidíte, že za 4 roky nebo za 5 let bychom to měli v podstatě zdvojnásobit, ten podíl. Zákaz skládkování využitelných a recyklovatelných odpadů, včetně komunálních odpadů od roku 2030. On ten zákaz už je ve stávajícím zákoně o odpadech, kdo to trošku zná. Ten zákaz je stanovený od roku 2024, nicméně Česká republika ho posouvá rok 2030, aby to bylo v souladu se směrnicí. Co to pro vás znamená, že pro vás už nebude partnerem skládka do budoucnosti, ale bude to zařízení na využití zbytkových komunálních odpadů, které vám zbydou po třídění a recyklaci. To znamená odpadů, které nebude možné skládkovat, protože budou mít vysokou výhřevnost, ale ani recyklovat, protože jejich vlastnosti tomu nenapovídají. Takže Čáslav bude muset hledat možnosti, jak využít svůj odpad, nejlépe v některém ZEVu, to znamená ve spalovně komunálních odpadů. Samozřejmě pro Čáslav také je velmi nepříjemná skutečnost, že se bude zvyšovat skládkovací poplatek. Nepříjemná proto, že Čáslav se stane poplatníkem skládkovacího poplatku, takže s novým zákonem o odpadu budete platit poplatek za skládkování odpadu, i když je skládka na vašem území. I přesto potom zůstáváte nadále příjemcem části skládkovacího poplatku, už to nebude tak, jak je to v současné době, ale o výnos z toho poplatku se budete dělit se Státním fondem životního prostředí. O tom, jak to dopadne celé se skládkovacím poplatkem, uvidíme, jak to dopadne ve sněmovně. Nicméně počítejte s tím, že ten poplatek se bude zvyšovat a Čáslav tak kolem roku 2024-2025 by měla začít hledat jiné možnosti, co dělat se zbytkovým odpadem, protože skládkování pro vás bude neúměrně drahé. Návrh opatření je potom rozdělen do několika časových období. Rok 2020, byť už je konec, tak jsme se s vašimi kolegy nebo s kolegy z města dohodli na nějakých postupech, abychom mohli realizovat ta opatření pro příští období. Takže připravujeme se na posílení tříděného sběru, posílení sběru bioodpadů, chceme nastavit nějaká pravidla pro sběr a svoz komunálních odpadů, připravit zrušení sběru z ulice, to znamená, musíme ho nahradit zejména v případě sběru kovových odpadů a sběru nebezpečných odpadů a dejme tomu i objemných odpadů. Měli bychom navázat smlouvy nebo uzavřít smlouvy se sběrnými dvory nebo minimálně aspoň se sběrným dvorem AVCZ, smlouvy s výkupnými školami. Zaměříme se na změnu cenotvorby, jak už řekl pan starosta, zkusíme se potkat se zajišťovatelem služeb a zkusíme se s ním dohodnout na nějakém postupu. Co je důležité, je zpracování dlouhodobé strategie města v odpadovém hospodářství. Města podle nového zákona o odpadech nebudou muset zpracovat plán odpadového hospodářství. Nicméně vám doporučuji, i vzhledem k nějakým dlouhodobým plánům a případným investicím, abyste si takový plán nebo strategii města i pro odpadové hospodářství udělali, protože se jej pak můžete držet i pro příští období.
Konečně by se měla připravit nějaká komunikační kampaň, kde dokážete vysvětlit lidem, o čem je systém odpadového hospodářství, co všechno dělá město pro odpady, že potřebujete pomoc svých občanů, aby se do systému aktivně zapojili. To jim potřebujete sdělit a potřebujete jim celý ten systém dobře a srozumitelně vysvětlit. 2021-2022. Doufám, že zastupitelé si schválí dlouhodobou strategii v odpadovém hospodářství. Bude se muset změnit vyhláška města i v souvislosti s novým zákonem o odpadech. Měla by začít ta komunikační kampaň a měli bychom začít dělat ta technicko-organizační opatření. Rozšířit sběrnou síť, zajistit sběr nebezpečných odpadů, začít dělat aktivity v oblasti předcházení vzniku, řešit živnostenské odpady. Navrhujeme také město, aby posílili vlastní technické služby, to je vaše Čáslavská servisní, aby byly schopné zajišťovat některé typy služeb, dílčích služeb samostatně, bez vazby na externí dodavatele. Co je důležité, je změna smlouvy s AV, buď tedy dosáhnout nové smlouvy nebo aktualizované smlouvy, nebo případně připravit nové výběrové řízení. Příprava sběrného dvora a reuse centra vlastněného městem. Myslím si, že sběrný dvůr je jedním ze základních prvků infrastruktury města pro stabilní odpadové hospodářství. V rámci toho sběrného dvora můžete udělat koutek, kam lidi můžou nosit starý nábytek, kola, lyže, hrnečky a podobně. Může tam probíhat nějaká výměna, burza a podobně pod dohledem města. Je to o znovu použití věcí. To patří k aktivitám a předcházení vzniku. Řešení MVE+. 23 dále. Měli bychom i nadále posilovat tříděný sběr využitelných složek, včetně bioodpadů, realizovat předcházení vzniku, pokračovat neustále informační kampani, protože víte sami, že opakování je matkou moudrosti a občanům musíte donekonečna říkat, co je nového, proč to děláte, že to má smysl, že to stojí peníze a tak dále a tak dále. A měli byste určitě zajistit energetické využití zbytkových odpadů, to znamená zahájit jednání se stávajícími nebo potenciálními provozovateli ZEVO do nějaké dojezdové vzdálenosti města a zajistit přepravu zbytkových odpadů. To znamená zřízení nebo smlouvu s překládací stanicí, tady se nabízí společný projekt s mikroregionem Čáslavsko, kdy ta překládací stanice by mohla být města a využívalo by celé Čáslavsko k přepravě odpadů do nějakého vodného zařízení. Je potřeba si uvědomit, že ZEV nebo podobných zařízení, která budou umět zpracovat zbytkové odpady, budou jednotky v rámci celé republiky a odpad prostě budeme muset vozit na desítky i stovky kilometrů daleko. V rámci vaší lokality to nebude tak drastické, protože tady máme ZEVO v Praze, případně se teď připravuje projekt ZEVO v Opatovicích nad Labem, o spalovně se mluví také v jižních Čechách, v Českých Budějovicích, začalo se o ní znovu mluvit na Vysočině, má to tady Brno. Víc těch možností zatím není a vypadá to, že nebude Mělník, ale to je základní zařízení, o kterém uvažuje Středočeský kraj. Takže to budete muset zvážit. Tím končím, protože říkám, studie je velmi obsáhlá, poměrně detailní, budeme se tím dál zabývat. Nicméně myslím si, že je potřeba dobudovat a rozvíjet funkční a stabilní systém hospodaření s odpady, který by měl splňovat podmínky přechodu na oběhové hospodářství a který bude srozumitelný a pohodlný pro občany, ale zároveň také ekonomicky udržovatelný, kontrolovaný a řízený městem. A konečně zastupitelstvo by mělo prezentovat ten systém nejenom jako práci města s cílem splnit požadavky zákona, ale především jako systém pro lidi, který zajistí čistotu ve městě a maximální a efektivní využití odpadů ve spolupráci s obcemi v širším regionu. To je mé poselství a můj vzkaz, abyste o tom mohli přemýšlet, abyste měli spoustu sil, protože odpadové hospodářství je nedílnou součástí práce města a městského zastupitelstva. Já vám tímto děkuju za pozornost.